Představte si místo, kde během pár hodin projdete skalní brány, nakouknete do tajemných jeskyní, vyšlápnete si desítky schodů a z každého vrcholu se vám otevře úplně jiný svět. Kyjovské údolí je přesně takové. Údolím protéká říčka Křinice, po které se už v 19. století plavilo dřevo do Saska a tehdejší turisté sem chodili objevovat stejné výhledy, jaké uvidíte dnes. Na trase vás čekají úzké skalní průlezy, místa s názvy jako jeskyně Víl nebo Vinný sklep, i schodiště, která vás dovedou na vyhlídky s výhledem k nezaplacením. Mezitím zurčí voda, les voní a každý krok působí jako malý návrat do pohádky. A víte, co je na tom nejlepší? Celou cestu zvládnete i se psem. My jsme nepotkali jediný problém. Uložte si tohle místo a sledujte toulavě pro další výlety s příběhem. Tak čau.